Privatizují se nejen městské byty, ale také byty ve vlastnictví akciové společnosti Kaučuk. Na to, jakým způsobem, jsme se přišli zeptat ředitele divize služeb akciové společnosti Kaučuk, pana inženýra Jaroslava Slavíka. Pane řediteli, prosím vás, jakým způsobem tedy privatizuje byty akciová společnost Kaučuk? No, nejde o to říct, jakým způsobem, ale vůbec proč je privatizujeme. Posláním Kaučuku akciové společnosti je vyrábět v oblasti chemického a petrochemického a ropného průmyslu a ty záležitosti, které se týkají bytů, tak to jsou ty ostatní činnosti podniku, které buď podnik dělá nebo nedělá. Jako každá moderní firma, pochopitelně máme svůj sociální program, kde je otázka bydlení určitým způsobem definována, ale nemůžeme se zabývat takovým způsobem, jako doposud řešením problematiky bydlení nejenom zaměstnanců podniku, ale dá se říct už víc než z poloviny lidí, kteří v podniku zaměstnání nikdy nebyli anebo už nejsou. Takže sociální program podniku se bude týkat hlavně zaměstnanců a důchodců, kteří skončili v naší firmě svoji činnost. A tak to se i přistupuje k privatizaci všech bytů, které Kaučuk vlastní. Je jich dneska asi zhruba 860. Prvním krokem je takový průzkum, co vůbec si můžeme v této oblasti dovolit. A to je prodej bytů v dvou blocích, což jsou bloky Hůrka 1043 a 1044. Jsou to malé byty a je jich tam v těch dvou blocích 198. Vychází se z toho, že zase Kaučuk nechce na těchto prodejích prodělat, to znamená základem pro určení ceny je účetní hodnota v dnešní době, která se pohybuje zhruba od 65 asi do 80 tisíc korun podle velikosti bytu. A můžete mi říct, jaký způsob jste zvolili pro privatizaci, jestli prodej přímo do soukromého vlastnictví nebo prodej do spoluvlastnictví nájemníků? No, my jsme zvolili prodej přímo do vlastnictví každého nájemníka, který tam teď bydlí. To znamená už podle toho posledního zákona o bytech. K tomu jsme si zhruba asi před 3/4 rokem provedli určitý průzkum, kdo toto umí u nás provádět. A dohodli jsme se na spolupráci s realitní kanceláří Sever, což je organizace z Ústí nad Labem, která už v několika městech tímto způsobem privatizaci provedla. Dá se říct, že zhruba asi před 14 dny začali takto postupovat i tady v Kalupe. Budete nějakým způsobem informovat nájemníky o tom, jakým způsobem bude privatizace prováděna a o cenových relacích a podobně? No tak nájemníci v první etapě dostali dopis, kde se jim vysvětluje, o co půjde. Posléze pracovníci realitní kanceláře osobně navštěvují a dalším krokem bude v příštím týdnu s největší pravděpodobností v úterý meeting se všemi nájemníky, kde majitel i zástupci realitní kanceláře, majitel tím, jako myslíme Kaučuk, všem nájemníkům vysvětlí postup, příčiny, důsledky a co je asi očekávat.